Dobrý den, chtěl bych vás pozvat do Klatovského dvora, kde jsme pro vás nově zařadili do jídelního lístku grilovaná žebra, grilované koleno, pečený bok s kmínem, které připravujeme svou metodou. Dále pro vás máme připraveno domácí tlačenku, domácí uzené z naší udírny, který udíme u naší restaurace. Domácí uzené si můžete vychutnat u nás v restauraci podávané na prkénku, anebo zakoupit i vážené sebou domů. Nově v našem jídelním lístku najdete i hovězí tatarský biftek, který podáváme s topinkami. Dále bych vás chtěl pozvat na pečené sele, které budeme péct na svatého Václava 28. září u naší restaurace. Společně se mnou bude prase opékat i Jirka Mužík, který se teďka stal mistrem Šumavy v opékání prasat v Hartmanicích. V měsíci říjnu se můžete těšit i na naší tradiční zabíjačku na volbu sládků, kde vychází na říjen nefiltrovaná dvanáctka, která bude u nás na čepu. Dále je zde pro vás pořád připraven náš rozvoz hotových jídel po Klatovech zdarma, mimo Klatovy za poplatek.